Hezké dopoledne, 7 minut po 9. hodině, jen málo kdo ví o kvalitách i nedostatcích vody. Tak mnoho jako můj dnešní host Martin Pivokonský, je to hydrochemik a také ředitel Ústavu pro hydrodynamiku Akademie věd České republiky. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Já jsem byla, Martine trošku v rozpacích z toho, když vám tady kolegyně nabízela vodu. <laughs> Jak to přijmete, jako jestli jste zkušený degustátor vody, jestli víte, co je kohoutková, co je barelová, nebo jestli uh, už prostě to neřešíte? Neřeším to takhle běžně, když mi někdo dá vodu. Samozřejmě radši mám tu kohoutkovou, ty balené nebo v těch petlách nebo tu tu barelovou spíše nepoužívám. Uh -huh. Ale tu vodu tady máte dobrou. A kdybych vám čistě náhodou nalila tu barelovou nebo tu z té petky a tvrdila, že je kohoutková, poznal byste Samozřejmě, to? Samozřejmě, že bych to vůbec nepoznal. <laughs> Jaká je spotřeba pitné vody člověka na den v Česku? V České republice je to něco málo pod 100 litrů na osobu a den. E, to je velice pěkné číslo. E, ve světě se to pohybuje ve, ve, strašně veliké škále. Kdybych měl dát nějaký příklad, tak třeba ve Spojených státech je to kolem 300 litrů na osobu a den. 300 litrů? Ano, 300 litrů. Velká Británie, také, tak též Austrálie. E, subsaharská Afrika 6-8 litrů na osobu a den. Takže ty uh -huh. rozdíly jsou ohromné. Takže my jsme na tom docela dobře. My jsme na tom tak, jako já bych řekl. Jsme uh, spořivější ve, ve srovnání se západním uh, světem. Výrazně. výrazně. Uh -huh. uh, ale vody máme nedostatek. Vody, díky tomu, jakou máme geografickou polohu a jaká je vlastně situace s tím vodstvem v České republice, že vlastně veškerou vodu, kterou my máme, je ta, co napeší. S tou nějak musíme hospodařit, tak když pak přijdou takové extrémní roky, jako byly v posledních 4-5 let, tak samozřejmě té vody ubývá. Ta voda má nějakou kvalitu standardně, která se v těchto extrémních podmínkách pak zhoršuje. No a pak se může stát, že té vody je nedostatek, jako poslední dobou vidí. Není kvalita vody konstantní? Jak se mění? S čímkoliv? E, musíme to rozdělit na dvě takové věci. Jestli se bavíme o té přírodní vodě, anebo o té, co nám teče už z kohoutku. Když vezmeme nejdříve ten případ té přírodní vody, tak se se samozřejmě mění v závislosti na místě, kde, jak se, se, se vyskytujeme, jiná bude třeba nevím, pod krkonoší, jiná v polabí. E, Další věcí, kterou je, je samozřejmě sezónní nějaké výkyvy. Takže letní a zimní voda? Samozřejmě, ano, to se přímo takhle dá i říct. Pokud budeme třeba brát v potaz, že je nějaká vodní nádrž, tak tam dokonce ta kvalita vody může kolísat v létě a v zimě významně, protože e, třeba v zimním období, nebo v letním období se ta nádrž stratifikuje. V podstatě ty teplejší vody zůstávají na vrchu, jsou oživené, jsou tam ty synice, e, zase u dna chybí kyslík, takže se tam uvolní ze sedimentu celá řada látek. Na podzim se to celé zamíchá. <laughs> <laughs> Já jsem si myslela, že v zimě je ta voda, že máte méně práce s tou úpravou. To, to to, jak se to vezme? Protože zase třeba obsah organických látek v zimě bývá nižší, už jenom z toho důvodu, že se tam nevyskytují ty synice. Hmm. E, nebo nejsou takové celá splachy e, z, e, z polí a po, e, z toho povodí. Když se že? Jo, tak to je úplně výborné. Když jsou pak takové ty zimy, jako jsou v posledku, tak to třeba nemusí být až úplně pravda. Ale e, ona zase je studená. A když ta voda je studená, tak ty procesy technologické na úpravně vody e, jsou prostě, e, jak se, ty reakce jsou pomalejší, ta účinnost nemusí být až taková, nicméně jak si s tím si ta úpravna musí pořádit. Hmm. Jsou, to, jsou to prostě různé aspekty. E, voda letní a voda zimní, jak jste řekla, je skutečně jako terminus technikus. Aha, a teď se bavíme o té vodě přírodní, co ta voda, která je v kohoutku. Tam se taky mění vlastně kvalita vody, taky není úplně koncept. Samozřejmě nějak e, lehce se mění, nicméně musí. Odpovídat e, nějakým zákonným normám, respektive vyhlášce Ministerstva zdravotnictví, která stanoví požadavky na jakost e, té pitné vody. E, to se samozřejmě velmi přísně hlídá. E, ta, e, takže ta voda, která nám teče z kohoutku, tuto vyhlášku v podstatě splňuje. E, samozřejmě trošku jiná voda bude zase e, třeba tady v Praze, e, trošku jiná voda bude třeba někde, já nevím, e, třeba v Kutné hoře, e, jiná voda bude třeba v Brně. Záleží to, jestli třeba e, využíváte podzemní vodu jako zdroj pro úpravu na vodu pitnou, nebo jsou to nějaké povrchové nádrže, nebo třeba řeka. Hmm. To se samozřejmě liší. Aniž bych se chtěla nějak dotknout vaší práce, co když si tu domácí vodu budu chtít trošku vylepšit? Filtruje na trhu veliká spousta, můžu si ji vylepšit i jinak když budu věřit to, že když hodím šunky do vody, tak budu mít šungitovou vodu. Jak vy, se na, jak vy se na tyhle domácí kousky díváte e, jako profesionál? No, velmi negativně. V podstatě, protože... A ty fil já mám filtr doma. Ty e, to, to má spoustu lidí. Já si myslím, že to je prostě zbytečné. To je jedna věc. E, druhá věc je, e, těch e, do úpravníček, nebo jak bych to nazval, existuje velká škála. E, záleží na tom, e, za jakým účelem to máte. E, řada, obzvláště pak těch levných, funguje tak, že vlastně vy otočíte tím kohoutkem, že jo, a ona vám začne ta voda protýkat přes ten filtrík a potom pod tím tam máte nějakou, dáte si sklenici nebo něco a si tu, nebo natočíte si tu vodu. Nicméně, když ten kohoutkem neotočíte, tak vám tam ta voda stojí. Tom filtríku. A to je vždycky zdroj problému, protože voda, jakmile se někde zastaví, tak se prostě, když to řeknu úplně lidově, začne kazit. Mohou tam vznikat nějaké bakterie, mohou tam docházet nějakým dalším procesům, o kterých ani jako nevíme, jaké, jaké to mohou být, a ta voda se může třeba zpětně kontaminovat nějakými látkami, které tam původně nebyly. Já osobně si prostě myslím, že upravovat vodu, která je jako houtková, jako taková, to znamená to, co nám teče teče doma z veřejného vodovodu, tak je prostě naprosto. To zbytečné. Uh -huh. Co takhle, když si přidám nějaký minerál do vody. <laughs> no tak to už mi přijde úplně zbytečné. No, jo, ale třeba jako. Třeba krystalová voda, diamantová voda dokonce. Ano, jsou takové. Šungitory. ano, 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 to, takových vod je spousta. v podstatě jakýkoliv minerál si vymyslíte, tak takovou můžete mít vodu. E, nicméně to jsou takové e, záležitosti. Já nevím spíš, aby řekl, esoterického charakteru nebo prostě takového. E, výliv, co, si, co není nějakým způsobem jakoliv vědecky podloženo, nebo nemá to žádný vliv, podle mě, na kvalitu té vody. ani. Neskoušeli jste to vědecky? Ne, neskoušeli jsme to, ale nedávno jsem četl nějakou publikaci nějakého, zapomněl jsem jenom, myslím, že to je Japonec, a ten zkoumal nějaké, nějakým způsobem dost šarlatánským, teda strukturu vody v závislosti na tom, jakou ji pouští hudbu a zjistil, že heavy metal má největší jaksi negativní dopad na kvalitu vody, zatímco když tím pouštěl a schodu okolností mou vlas od Vltavy, tak to byl úplně nejlepší. Jo, takže já mám celá heavy metal docela rád. <laughs> <laughs> takže, takže já bych asi neměl doma do vodu. Mm -hmm. Já jsem na vaší přednášce viděla snímky želivky a vrchlice. Ano. A popíšu, co jsem viděla na obrázku. Viděla jsem snímky totálně zelené plochy, která je nabíraná na lopatku. Já mám pocit, že se dívám na člověka, který nabírá na lopatku žabinec. Proč se kvalita vod v Česku rapidně mění? Souvisí to s několika faktory. Konkrétně to, co tady jsme nabírali, to byla dokonce moje ruka, myslím, a je to teda ze želivky, ale je to, není to tam, co je ten odběrový profil, kde úpravna vody, tam to takhle zelené není, je to na začátku té želivky na vzdutí. E, nicméně, třeba ta vrchlice ta je zelená celá, nebo loni byla zelená kompletně, e, ta e, kaše. To, co tam vidíte, ta skutečně, to může také z dálky připomínat ten žabenec, to je opravdu hustá kaše, která se dá nabírat lopatkou. A příčiny několik té e, změny té kvality, nebo proč se tohle to děje. Jednak to jsou samozřejmě živiny, které se dostávají do e, těch vodních toků, tam se dostávají jednak z bodových zdrojů, to znamená třeba z čistí odpadních vod, a částečně také z, z, plachy ze zemědělské půdy, i když tam to není asi tak významné z hlediska té eutrofizace. Tomu procesu se říká eutrofizace, kdy vlastně e, se zvyšuje množství živin ve vodě. A důsledkem toho, je rozvoj toho vodního květu. A ten vodní květ e, pak sám o sobě samozřejmě vadí tomu ekosystému, estetická záležitost produkuje nějaké toxíny, takže se v tom třeba nedá koupat, i když samozřejmě v těch vodárenských nádržích se koupat nesmí ale jeho největším takovým jako negativem je, že on produkuje celou řadu látek. Prostě ty organismy mají normální metabolismus, to znamená, vylučují celou řadu látek a tyto látky. Má nejsou problém synice, ale problém je produkt, který synice vylučují. ano, víceméně ano. Ty synice vlastní ty tělíčka těch buněk na těch úpravnách umíme relativně velmi dobře odstraňovat. A většinou je tam ani nemáme, protože když se třeba stane, že je ten vodní květ na té nádrži, tak ten ta provozovna, ta úpravna vody má možnost vybrat si nějaký odběrový profil, odkud tu vodu bude brát a nebude jí teda logicky brát z toho vršku, kde jsou ty senice a bude trošku hlouběji. Nebo většina těch úpraven to takto má. Ale jakmile ty senice začnou třeba odumírat, tak se začne uvolňovat do vody velké množství látek které e, vlastně tvoří to jejich tělo. Jsou to nějaké proteiny, peptidy, e, sacharidy, polysacharidy. A ne zcela všechny umíme zcela e, jaksi, bez zbytku odstranit. Mm -hmm. A ty, co tam zbývají, pak mohou způsobovat nějaké problémy. E, druhotné třeba, že poskytují nějaké e, produkty, nebo že e, při poskytují produkty, které jsou třeba toxické. Říká se jim vedlejší produkty, dezinfekce, vody. A to se prostě musí hlídat a musí se to, e, e, technologie nastavit takovým způsobem, aby tady k tomu nedochá. Já když se vrátím k té lopatce plné toho mm -hmm. zeleného květu, co připomínal Žabinec, tak jsem si spíš kladla otázku, kde je hranice upravitelnosti vody na vodu pitnou. No, to je dobrá otázka a tu si myslím, že ještě jakoby úplně nevíme. Respektive, respektive my jsme ji ještě tady v České republice nedosáhli, ale třeba ve světě jsou známé případy, kdy kvůli přesně tady tomu fenoménu, třeba z Číny, zavřeli celé úpravny vody, prostě museli odstavit, protože nebyli schopni tu vodu upravit. To se nám tady zatím ještě nestalo. Ale já se ještě trošku, jestli dovolíte, vrátím k té vaší původní otázce, protože vy jste se ptala, kde je vlastně příčina tady toho stavu. A já jsem říkal o těch bodových a plošných zdrojích. A teď si představte, že třeba několik let neprší. To znamená, má ten, a máte třeba nějakou, třeba tu vrchlici konkrétně. Nádrž, která je na říce vrchlice, ta je velmi malá, teče zimědělským povodím a v létě, když je takhle sucho, třeba loni předloni, jí prakticky neteče žádná voda. A odběr, který má úpravna, je třeba i větší, než je přítok do nádrže. Mm -hmm. A ten přítok do té nádrže z té řeky, z velké části pak tvoří vlastně odtok z čistíren odpadních vod. Nikoliv ten vlastní odtok z té krajiny, protože ta krajina je vyschlá. Čiliž do té vodárenské nádrže nám teče voda, která prošla čistírnou odpadní vody. V podstatě je to jakoby téměř až recyklace, recyklace té vody, o které se furt mluví. No a ta je velmi jaksi zatížená živinami, protože se to nenaředí, že jo, tou vodou dešťovou, když neprší, nebo tou vodou, která odtéká z té, z té krajiny. No a pak samozřejmě, když to také trvá několik let za sebou, respektive třeba jako neprší několik měsíců, jako třeba v loňském roce, tak pak samozřejmě ten vodní květ třeba na té vrchlice byl někdy do října. Že? Hmm. Mě zajímá ten odběr, vy už jste hmm. to vlastně zmínil, že si ta čistírna může vlastně změnit ten profil. Já jsem si vždycky představovala tu želivku velmi triviálním způsobem, že tam je prostě nádrž, v ní je někde nějaký vývěr, odkud si ta čistírna tu vodu bere pochopila, že si ta čistírna může pohybovat, to je nějaká hadice nebo něco, odkud se to nasává z nějaké hloubky, že to mohou přemístěvat v té nádrži. Já budu trošku drzí, ale chce vás opravit. Není to čistírna, je to úpravna. Pardon, ale oni upravna. si to lidi úplně strašně pletou, to je v pořádku. Čistírna je to, kde vlastně z domácnosti nám teče, teče znečištěná voda a my vlastně tam vyčistíme, abychom ji vrátili zpátky do přírody a úpravna, když z té přírodní děláme tu, tu, tu pitnou. Ale Můžu dát zase třeba konkrétně příklad. Třeba na želivce, tam na té hrázi, kde je ten odběrový profil. Tak tam je taková odběrová šachta, tam jsou okna v různých hloubkách a ty se prostě otevřou a zbylá se zavřou, a ta voda do toho odběrového profilu natéká z té hloubky, která kde je otevřené to okno. A samozřejmě, ta úpravna vody si dělá rozbody, takže hledá takový odběrový profil nebo takovou hloubku v té nádrži, ze které bude odebírat, aby ta voda surová, tu, které děláme tu upravenou, byla co nejkvalitnější a oni samozřejmě ji nemuseli nějak složitě pak upravovat na té úpravně, nebo je to v celku logické. Nicméně není to hadice, je třeba taková... Já ne, to je, úplně v Já tu terminologii ne to je úplně v pořádku. to, je úplně v pořádku, to jenom, aby posluchači měli představu, taková želivka upravuje 3,5 kubíků za sekundu. Je schopná udělat až 7, takže je to skutečně šachta jako blázen, do které ta voda padá. <laughs> Dá se říci, které vodní zdroje nebo toky jsou na tom v Česku lépe, které hůře a jestli to má nějaký důvod? No to je jako velmi, velmi jako složitá otázka ta Česká republika je geograficky poměrně členitá, takže to nelze úplně tak jako vymezit nějakou oblast, ale tak obecně Kvalitnější voda minimálně teda prostě nějakých antropogenních mikropolutantů, což je asi takové antropogenní docela... mikropolutant já vidím na vás dvě cizí slova za sebou. V podstatě to jsou látky, které se ve vodě vyskytují v malém množství, a jejich příčinou nebo jejich, ten výskyt je daný tím, že je my používáme a vypouštíme je třeba do odpadní vody, dostávají se je na čistírny. A e, tak se dostávají i do těch toků. E, to je to antropogenní. Prostě jejich původcem je člověk ano. a mikropolutanty, že e, znečišťují tu vodu, ale v malé míře. Je jich tam velmi málo oproti těm jiným látkám. Nicméně, to, že jich je málo, ještě neznamená, že nejsou třeba nějakým způsobem e, jak ekologicky, tak třeba hygienicky významné. Takže obecně k té vaší otázce by to bylo tak, že kvalitnější voda je tam, kde chybí nějaké zdroje, e, třeba velká sídla nebo nějaký průmysl, který. E, produkuje takové látky. My jich produkujeme sami jako člověk dnes a denně velké množství. Třeba oni jsou součástí léků, jsou součástí hormonálních přípravků, jsou součástí nějakých prostředků osobní denní péče v šamponech, v mídlech, v krémech a to všechno pak jednoho krásného večerního dne spláchneme ve sprše do odpadu a to, to odteče. Takže samozřejmě třeba... A vy se s tím pak musíte poradit? E, nejdřív ta čistírna odpadních vod a e, ta, když to nezvládne, tak pak samozřejmě třeba i, e, třeba i ta e, úpravna vody. Nicméně takovým velkým problémem dneska obecně e, z těchto typů látek, e, jak si ty pocházejí z lidské činnosti, jsou pesticidy. To všichni slyšeli ze zemědělské činnosti, takže e, ty se třeba obecně vyskytují tam, kde je intenzivní zemědělská činnost, takže v nížinách, kde jsou pole, polabí, jižní morava a podobně. A zároveň tady trošku je ten fenomén spojený s těmi senicemi. Že právě třeba v těch nádržích, které jsou nížiné, je tam větší teplo, méně vodné ty toky a podobně, tak se samozřejmě rozvíjí i ty senice. Takže v létě tam máte senice a pak tam třeba zaprší a spláchnou se tam ještě pesticidy a podobně. Takže, pak, takže je tam koktejl. Takže je tam, říká se tomu dokonce koktejl látek, dneska jako odborný termín. A e, s tím si pak musí e, ta úpravna nějakým způsobem poradit. Existuje v Česku ještě studánka, ze které se mohu napít zcela romanticky, bez toho, aniž by to mělo nějaké větší následky? E, já budu tvrdit, že ne, ale pevně doufám, že jo. A tvrdit <laughs> budu, že ne, protože nechci nikoho nabádat, aby někde pil a měl nějaké zdravotní problémy, ale obecně pít z nějakého zdroje, který neznám dneska, je, je vždycky nějaké riziko. Samozřejmě já třeba bydlím v Brdech a tam občas jsou studánky, z že jo, kde, kde prostě se jako můžete napít a já se třeba napiju a nic mi není, ale prostě to je na každém jednotlivci jak se rozhodne. Na druhou stranu třeba celá řada těch studánek, které jsem byl zvyklý v minulosti, že fungovaly, tak jsou třeba teďka vyschlé, Vy že jo? Takže hmm. Těch studánek ubývá obecně. Já bych se ještě zeptala, když už jste zmínil, že voda je směsí látek přírodních antropogenních, tak kolik tam čeho je, co převládá, jestli se to dá nějak laicky říct? Si? Dá samozřejmě, když vezmu objem nebo hmotnost těch látek, tak to jsou jednoznačně ty přírodní látky z těch anorganických, to znamená těch, co nemají tu, tu biogenní povahu, tak to jsou nejčastěji nějaké jílovité minerály, křemičitany, nějaké drobné, drobné, úlomky hornin a podobně, které se běžně prostě ve vodě vyskytují. A z těch organických látek, to jsou většinou humínové látky, to jsou ty látky, které to znáte třeba z rašil, než takové ty, hnědé. Ty se vymývají z půdy a podobně. No a pak hnedka za nimi následují, ani na některých zdrojích už převažují právě ty látky produkované tím vodním květem, synicemi a e, zelenými řasami většinou. Mm -hmm. A pak, e, a to jsou ty přírodní, a ty, ty tvoří, já nechci kvantifikovat, ale řekně, 99 veškerého obsahu těch uvozovkách cizorodých látek ve vodě. E, a potom tam jsou látky antropogenní, které my tam nějakým způsobem e, dáváme, dostaneme, dostaneme hmm. naší činností, a ty jsou většinou v koncentracích třeba o řády, jeden, dva řády nižší než ty látky přírodní. Nicméně většina z nich, nebo celá řada z nich je třeba nějak hygienicky významných. Jsou třeba ty pesticidy jsou samozřejmě jedy, že? protože ty my používáme pro, tě, jako, nebo na boj se škůci proti nahubení jiných organismů. Dál se tam celá samozřejmě mohou, jak už jsem zmínil, vyskytovat dneska třeba nějaká léčiva, hormony. Té by se pak samozřejmě neměly vyskytnout v té vodě upravené. Ty koncentrace těch léčiv a hormonů, ty, to bych chtěl předeslat, se většinou vyskytují nejvíc někde ve, v místech výpustí z čistíren odpadních vod. Naštěstí v těch zdrojích pitné vody se tolik nevyskytují, protože oni nějakým způsobem zdegradují a už se, už se prostě nedostanou až třeba do těch vodních nádrží nebo v takovém množství, což je skvělé. Takže takovou tu šuškandu a tu paniku byste nepodporoval? Co Nepod... se hormonálních přípravků. Uh, týče? Nepodporoval, to jsou látky, které se vyplatí sledovat, musíme je sledovat, musíme mít nějakou předběžnou opatrnost, protože jich opravdu užíváme velké množství, ale v té pitné vodě se naštěstí nevyskytují v takových koncentracích, které by jakkoliv vadily našemu zdraví. Jsou tady otázky na vás, Tereza a Vladislav Píší. Mm -hmm. S partnerem se nemůžeme dohodnout, kam voda mizí. Ve škole jsme se učili o koloběhu vody, ten už neplatí. Moc by mi pomohlo mít arg argument proti pochybovačům. E, koloběh vody samozřejmě platí, platí e, bez zbytku, <coughs> nicméně e, ona se mění e, distribuce těch seážek. Jinými slovy, e, třeba u nás prší posledních 5-6 let méně, a e, ta voda se ale z toho koloběhu nějakým způsobem nestrácí. E, ona, ten koloběh je globální, e, jaksi celoplanetární, takže zase třeba někde jinde prší prostě více. Mm -hmm. A e, ještě jedna taková e, poznámka, e, ono totiž tohle souvisí i s množstvím vody, e, které vlastně my máme jako k dispozici. Jenom pro zajímavost, e, pouhých 2,3 tuším vody na zemi je voda sladká, sladká. a z ní pouze 0,6% je voda, kterou můžeme použít, protože těch 1,7, jestli to teď počítám dobře, je voda zmezlá v ledovcích. Takže my se vlastně bavíme pouze o 0,6% vody, kterou máme jakoby, k využití, i když samozřejmě ten koloběh je i v rámci oceánu. Mm -hmm. I na ledovcovou vodu se ptají naši posluchači třeba tady... Luxusní značky, ano. Jakub Plzeň píše. Co si myslíte o trendu posledních let balených vodách luxusních nejmenovaných značek, které jsou stáčeny právě z tisíciletých ledovců? Půl litru vody často stojí až 200 korun. No, co si o nich myslím, je to prostě marketing, co si budeme povídat. že jo? Já prostě nevím, proč bych měl dávat za vodu, byť z ledovce 200 korun za půl litru, nebo takové množství, když eh, vlastně eh, voda... Eh, ta, ta voda mi nepřinese za těch 200 Kč žádný benefit. To voda z kohoutku, která je za, v porovnání v, tak, v tom množství za pár haléřů, tak mi ten benefit přinese úplně, úplně stejný. Je, je to prostě je to věc určitého marketingu a každý může prodávat, co chce, když najde jaksi odběratele, že jo? ale je to, je to nemá to žádný pozitivní efekt na lidské zdraví. Mě spíš na tom léká to, že to je voda, která je v plastové lahvi. A ano. s touto plastovou lahví cestuje několik měsíců. Já nevím, jak moc se uvolňují mikroplasty do tekutin, které pijeme z těchto lahví. No, to je, to je dobrá otázka. Uvolňují. Co si budeme povídat. Jsou na to studie, které to prokázaly, dělali se třeba v Německu, a těch mikroplastových částic se tam našlo v těch balených vodách řádově více než v té kohoutkové vodě. Jo, tak skutečně ořád více. Nicméně, to je otázka, jestli nám ty mikroplasty vadí nevadí. To se ještě jako úplně přesně neví, když nějaké indicie jsou, ale mě na těch balených vodách, byť je to třeba z ledovce. Vadí strašně jedna úplně zásadní věc. Já samozřejmě balenou vodu taky občas jako použiju, když někam jedu a je to zdroj, že vím, že má určitou kvalitu, obzvláště třeba někde v zahraničí, kde si nejsem jistý, jestli se můžu napít z kohoutku. Ale mě třeba v kontextu střední Evropy nebo toho v úzovkách vyspělejšího světa, mi tohle to přijde trošku zvláštní nebo neúplně úplně pěkný z toho důvodu, že ten výrobek je naprosto neekologický. Když si představíte, že do toho natočíte vodu, která má cenu několik haléřů, do petlahve, kterou musíte nějak vyrobit, vyrobí se z ropy, co si budeme povídat, že, nebo část z recyklátu, potom se to někde zabalí, naloží, odveze se to x kilometrů někam, tam se to vyndá z toho auta, strčí se to do supermarketu, tam si to koupíte vy, strčíte to do svého auta a odvezete to domů. – Uhlíková to, stopa ano, uhlíková stopa šílená, tam se s ní směřují a potom to vypijete a máte tu petláhev a teď řešíte, co s ní. Jo? Hodíte ji do kontejneru a e, když v tom lepším případě ji zrecyklují, v tom horším případě ji skládkují a e, takový někde mezi, a když ji spálí. Martina Pivokonského se ptá Vladimír z Brna, jaké jsou domácí metody odstranění vodního kamene z vody přímo na přípojce z veřejného vodovodu? Těch možností je, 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 několik. Ten vodní kámen, to je v podstatě uhličitan vápenatý a ten je možný odstranit. Existují, existují taková zařízení, které fungují na bázi magnetismu, které se dávají na tu přívodní trubku, nicméně moc účinná, nejsou, aspoň co já mám zkušenosti a pak je samozřejmě možné tu vodu změkčovat třeba ve formě nějakých jonexů a podobných záležitostí, které se dají třeba pod, to jsou takové pryskyřice, kde se zachytává ten, ten vápník, který tam pak vytváří ty, ty, ty inkrusty, který se dá třeba pod dřes nebo někam do kuchyňské linky a v podstatě je to taková kolona, kterou ta voda protéka. Nicméně, pokud je to z veřejného vodovodu a ty inkrusty se vám tam vytváří, tak samozřejmě ten problém spočívá v tom, že ta voda není v takzvané vápe na to uhličitanové rovnováze. To znamená, že vy nemáte v rovnováze při daném pH vody obsah hydrogen, uhličitanu a vápníku. A to většina těch úpraven vody upravuje tak tu vodu nakonec, že takzvaně stvezuje, říká stvezování, když to není úplně správný termín, v podstatě je to ta úprava té vápené, to užitelné rovnováhy, že dávkuje dávkuje vápno, nebo respektive vápenaté jonty a CO2 a tím dostává tu vodu do té rovnováhy. A ty inkrusty by se tam zásadně jak si dělat neměly. Jestli vám tam ta takzvaně lidově ten uhličitan vápenatý vypadává, tak asi ta voda není úplně v té vápenatou uhličitanové nové rovnováhy. Mm -hmm. e, další dotaz alež z J. moravského kraje. E, um, u nás teče voda z pH přes 7. Zajímá mě, jestli je to v pořádku ohledně vlivu na ledviny. Jinak se samozřejmě poškozuje a ucpává ventily. Proč se pH nesnížuje v úpravně? pH 7 je naprosto v pořádku, teď já si přesně nepamatuju ta, ta čísla, ale myslím, že vyhláška právě říká, že pH upravené vody má být mezi 6,5 až 8,5, teď mě nechytejte za slovo, jestli jsem se trošinku, trošinku spletl těch čísel, je tam řada, ale takže to pH je úplně v pořádku a naopak pH kolem 7 je to možná úplně nejlepší, jaké tam můžete mít, to je, to je úplně ideální, to je vlastně neutrální pH a ta ta škála toho pH má určitou benevolenci, protože jednak on, ten ukazatel není jaksi významný hygienicky. To není ukazatel, který by nějakým způsobem ovlivňoval naše zdraví, to pH, v tomto rozsahu, těch 6,5 až 8,5. Ale je to parametr, který je významný spíš technologicky. Právě to souvisí s tou vápenatou uhličitou rovnováhou, co jsem odpovídal předchozímu posluchači. A E, proto je tam určitá škála toho pH a jestliže je v tomto rozsahu, tak to nemá žádný vliv m, jakýkoliv na, na, lidské zdraví. Pán by měl být zdrav. A určitě. <laughs> Martin Pivokonský je ředitel ústavu pro hydrodynamiku Akademie věd České republiky. Děkuji za mnohá vysvětlení ohledně vody. Zdaleka se nedostalo na všechny dotazy, ani ne na moje, tak doufám, že ještě přijdete. Ať se vám přijdu, daří? Přijdu já, když mi pozvěte. Děkuji. Děkuji moc krát. Lucie, výborná od mikrofonu, přeje dobrý den. Ať se dnes daří i vám.